Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Maurery. Zuzana Maurery, pokud by se vám to náhodou nebavilo, je v pravém slova smyslu slovensko-česká herečka nebo československá. Slovensko-česká, protože jste ze Slovenska, že jo? A z Bratislavy? Ano. Z Bratislavy. No, ale kromě jiného, teda my si tady podíváme na ukázku, to bych chtěl z toho filmu Tlumočník, protože tam je jedna důležitá věc, že tam mluvíte německy, jak jsem si všimnul. To je z toho, že jo? No, a u vás, když mluvíte německy, tak to je trošku jiný příběh. Mamula! Otec! Pojď sem. Sis Maria! Ahoj! Ahoj. Oh, bože dobrý. No, tak? Co mi nedrýjaš telefon? Někdo zvolu doma. Ale prosím tě. Evita, das ist Herr Graubner. Er ist ein Lehrer aus Wien. Ah, herzlich willkommen. Dobrý den. Povedal si, že už nebudeš robiť. Si chorý člověk, chceš, aby se vystrel? To nie je robota. A čo to je? Berieš za to peniaze? Ah. Takže to je robota. Bei ihm müssen Sie aufpassen. Er übersetzt nur das, was er will. Das habe ich schon bemerkt. Sein ganzes Leben macht er nur das, was er will. No tak to nám stačí, já jsem chtěl ukázat, jak plynně mluvíte německy, ale ono jako to se člověk na hraní může naučit, ale vy jste hrála ve Vídni rok jo. Nebo dva? Muzikál jsem tam robila, no. Najprv v jedné produkci rok a pol a potom další produkci Máriu Tereziu zase dalšího pol roka. A vy jste hrála Máriu Tereziu? Jo. Tak to alternovala som ju, pretože Máriu Tereziu hrala Mária Happel z Burgtheatru. Ano. A keďže ona mala záväzky v Burgtheatri, potrebovali niekoho, kto to zvládne ano. Kvázi obstojne, ale nemá nároky na nejakú popularitu a tak. Tak zavoláme Zuzku Maurery z Bratislavy, hej? Jo. No. No, to je, no dobře, ale tak to je docela kuriózní zážitek, ne? No, kuriózny v tom, že tam, keby vedeli, že to hrá nejaká pani z východu asi, a zle, tak by sa asi urazili, hej? Ne, ale, no, ale vôbec ten cyklus toho Burgtheatru byl asi iný, než ste byla zvyklá, ne? Byste tak to ona bola z Burgtheatru, ale táto produkcia bola iná. Tá sa hrala v Múzeum kvartíre. To bolo asi 50 predstavení takých sezónnych, hej? No, a jeden den za druhým? Viac menej áno. To je strašný, ne? Dosť. Co? To samý přes, protože ano, ano. To je většině západních produkcí zvykem, že? No hlavně ty longrany muzikálové se hrají každý den a to je strašná nuda, to je pravda. Jsou to no. Dobré peníze, ale nuda je to příšerná. No tak zase, když se člověk nudí za dobrý prach, je to lepší, když se nudí za malý, no. To je fakt. Prosím vás, ale co bych si s váma rád probral, jsou ty ano. Rozdíly mezi slovenským a českým. Já jezdím často na Slovensko. A jak to tam je s hercema třeba? Já mám osobně pocit, že Slováci jsou pohostinnější. Já si to nemyslím. Jako když přijdete na vystoupení? Nevím, no. Takhle. Jako pravdu povedět, já se tu cítím v divadlách lepší. Vy jste tu Slovenka v Česku a možná já jako Čech na Slovensku to mám malinko lepší, ale tady jako když přijedete někdy, tak dostanete vadnou konvici jako pohoštění. Vážně? No. To jsem na Slovensku ještě nezažil. No tam ani tu nedostanete někdy. Tam ani to ne. No. Jako Slovák tam, ne... možná to je národnostní dělení, že prosví nic, ale když jako přijedete z větší dálky. Já nevím, u nás je to nějak tak, že toho, který přijde z té dálky, si vždycky víc váží, jako toho domáceho. No a tak tady jak koho, ale taky, jako má to ten pel toho, že přicestoval, je cizinec. Ano. Tak to trošku, tak to vy to tady máte dobrý. Já se tu cítím dobře. Já na Slovensku zase, no. Tak to je fajn. Ale pak jste koukal, že máte takovou teorii, že velká část slovenských mužů chodí vystříhaná v tričku. To vás nějak dráždí? To jste někde říkala. Ano, já jsem rozdělovala mužů na holohlavých tričkárov a na košelových vlasáčů. No. A holohlaví tričkaři to jsou většinou Slováci, akože podle, oni jsou, oni, a jsem se jich pýtala, že... Já teda chodím v tričku ostříhanej, no, ale... Ale tak to je, záleží ale od toho, jaké jsou možnosti ty vlasové, ne, tak jako hej? Já na ko... Na vás jsme tu čekali, hele.
snad není pravda. Jste si přivezla ten ohromnej smysl pro humor, že? Tady nemám elegantní skleničku, dám vám méně elegantní, ale... Ďakujem pekne. Přišlo. Lebo je podľa mňa pekné, keď muži majú vlasy. Děkuju. Ak ich teda môžu mať. Ak nie, tak je to v poriadku, nechcete samozrejme. Nechcete si kecať spolu jenom? Je to tenkej let. Okay. Není to tenkej. Hele, já měl vlasů a tolik let, hele. Byli s tím jenom problémy. Plnej polštář pak ráno a tak. A pak přijde silný vítr a... No ale jakou vy vidíte výhodu ve vlasatých košiláčích, jako? Vyzerajú tak nejak, ja som na tú klasiku viac menej. Mi sa páči, keď muži nosia košele, hej. Ale u nás je to také ako angro, že je to pre nich pohodlné. No je, no. Je. Triko, bostříhanej. No. Ja tam taky, ja bych mohl mít dlouhý vlasy. Ale nosíte predsa len košele. My to stříháme furt. No, že to je v poriadku. A to zoufalí. Teď říkala maskérka, příští týden zase, a to jsme to nedávno stříhali. Roste jak šílený. Ne všude. Jo, dobře. Jsou tam mítiny. Jo? A víte, co ta kebule už vydržela všechno? No. Kolikrát zmokla, slunce na ní pere. A to, tak se tam dělá jako i pelíšky. Mm. Kojle vohůnek jsem měl leta. Já jsem si tam dával berušku z legrace. Pak už mě to prudilo a ta doba je jinde. Jako. Ale takže vám se zdá lepší, když mají muži košile a vlasy, no tak není možný ve všem vyhovět, ale košile je jako pro vás symbol. Takže vy jste taková konzervativní jako v tom. Ano, ano, dá se povedať. No a co ještě jste vypozorovala vy za rozdíly? Já teda měl tohle, že Slováci jsou polštíny, to jste mi trošku rozmluvila, že teda možná jenom ke mně, no což mě nevadí, ale... Co ještě takový rozdíl? Nevím. Máte pocit nějaký? No tak v té práci asi moc, ne, ne? V divadle třeba? Nevím, u nás například se v publiku všetci hneď na konci představení postavia. U vás? Ano. Ano. Však? A Češi někdy ani heverem. A vám je to príjemné? Akože, ešte ani, už vidíte, prvýkrát vidíte na kleňačku a hneď sa postavia. No to dávajú najevo, ale jak si vás váže? Ale pozor, oni vstanú, raz zatliskajú a idú preč. No. Akože, aby bol rýchlo koniec. Takhle, kdyby netleskali, tak je to šlamastika, jo. Se jenom zvedli a ešte ďalej, ježiš. Ale na druhou stranu, tak oni vám chtějí dát najevo hodně úcty, ale rychle, protože už chtějí odejít. Ale Češi umějí tleskat dlouho, ano, to je pravda. Ano, oni sedí a tleskají. No a taky na to nevstávají, protože vědí, že budou dlouho tleskat. No ano. Tak proč by lítali nahoru dolů, že jo? Sedí a tak dále. Ale trošku jsou tam takový jemný nuance v rozdílu, tam jsou no, v humoru určitě trochu. A třeba mně se zdá, že Slováci globálně jsou emotivnější než Češi. To je možné, ano. Se tak jako rychlejš vystartujou. Ano, tak se bratria hneď se tak buchají. A taky tak se, no. Jako, že... On je to taky tím, že vás je málo, tak vy se vlastně všichni znáte, že jo. Já vždycky říkám, tam přijít pár lidí jako ze Slovenska, tak začnete být chráněný. No, nevím, no. No, ale tak jo, to je pravda. Tak, jsou, jak se tomu říká? Haptoidní nebo co? Ne, hapticky, že hapticky. Hapticky. Áno. Oni tak preukazujú úctu, že to, že vás majú radi, tak vás začnú búchať akože po ramene a týkať vám a tak. No tak máme trošku rozdílné zkušenosti, že mě bušili do zad a týkali mě, to jsem tam ještě nezažil. Ne? Víte, čo sa mne stalo raz v Bile? Som stála v rade. Tady máte víno. Ďakujem veľmi pekne. A to by sa mi asi tu nestalo. A taká tá pomocná pokladní, alebo čo bola, mala tak ten zvitok reklamný, taký ten papier. A prišla ku mne a začala ma byť, a ja vás poznám, ja vás poznám, ja vás poznám. No a co? Radosť, no.
A víte, co by udělala Češka? A myslíte si, že vás nepoznám. Mě by zajímalo, co zažijete vy tady jinak než já, když jste tady ta ctěná cizinka v Česku. To pěkně se ku mně chovají, to je všechno. Jo, jak? No, tak se mě pýtají, či něco nepotřebujem, ale... Co vás ptají, jo? No. Často? No, mě se neptali, několik let se mě nikdo nezeptal, jestli něco nepotřebuje. Ale v divadle, no. Jo, v divadle, no, doma to... ne, doma se neptají, ale myslím si... Já sem zase tak často nechodím, no, ale... No. Například, víte čo? V Studiu 2, to je jediné divadlo, kde já mám svoju fotku z celého Československa. V žiadnom slovenskom divadle já nemám jedinou fotografii. A v Studiu 2 mám fotografiu 2x2 metre. Sice je pri zadnom vchode... Já jsem se chtěl zeptat, jestli zatím není třeba díra nebo něco. Ne, ale je. A to je pěkné. Ale při hlavním vchodu je to dobrý místo, ne? Ne, při hlavním zadním hovorím. No to je jedno. To je jedno, ale já si hovorím tě, že je to jedno. Ono, no. Keď se ta hra hrá, které hrám, tak ju presunu trošičku blíže k ľuďom. Ale je tam. A to si já velmi vážím. To na Slovensku v žádném divadle nemám fotku. Ne, a proč? Já nevím. A vy jste se nezeptala třeba? Ne, to se já to se já nepýtám. Chápu. Máte taky jaksi svoji hrdost, že? Co kytky? Dávají Slováci kytky? Herečce? No dávají, ale zkušenost je taká, že když někomu zaobstarám lístok, no. Tak ledva přijde, ani kytku nedonesie. A většina je takých, co si sami koupí lístok a donesou aj kytku. No a pak jsou herci, co si sami koupí kytku. Máte je tam taky? Já o nich nevím. No tak já zažil, jmenovat je nebudu. Ty jo? Si koupí kytku a nechaj si ji poslat na jeviště a dělaj, že jim někdo poslal. No. A dělaj... No. Vím. Ale například vo Viedni to bylo zakázané. Tohle? Ano. Jak to taky zakázal? Na javisko nikto nedonesol kytku, vždycky ho dostali do šatně. Jo, tak nesměli to nosit ani ty pravý kytky jako dárky. Ne. Na javisko se nedostalo nic. Všetky dárky a všetko jsme dostali vždycky do šatně. No, já jsem na tohle přišel, takže jsem to jednou objevil v zákulisí a říkám, tady je kytka, čí to je kytka? Oni říkali, to je tadyhle toho herce. Já říkám, tomu už přinesli před představení. Říkali, ne, to si přines sám, po představení si jí dá. A po představení se mu nesla. A on dělal, že je úplně šokovaný, že zase. Byl to muž? Tohle byl muž a známý ženu. Ženu známý já. Taky, no. No ty mají tohleto... Jo. Pro mě. No a tak teďko, připravujete něco v Česku taky, teda kromě těch příležitostí, co člověk nikdy neví, ale myslím divadlo nebo tak? Vy to divadlo máte dost asi, ne? Ne, nemám, ne? nemám. Mám pár představení v Studiu L plus S. No čemu vy říkáte nemám, tak... Robím denní seriál například. A to je tak v televizi. To je tak asi všetko. Hrám nějaké predstavenia a dostala som už aj nějaké ponuky z českej televízie, tak niečo budem robiť aj tu, na čo sa teším. No potom nepochybuju, že budete robiť takú. Tak, takový hereček moc není, ako ste. Všechna čest. Zuzana Maurery!